Máme byteček. A máme teda 19 tisíc, takže nám to bude muset stačit. Já si tady dám noc. Taky si dáme dřevo. To co vždycky nebo nějaký jiný. Ale bych dát úplně to tmavý. A nějakou tapetu. Tak musím odstranit hlavně toto. Ty světla jsou úplně na prd. Musím tam dát nějaký jiný. Musím tam dát ty klasicky, ale tam dám možná tyto. Do kuchyně sem a do obyvaku, ne, do ložnice. Tak, důležitá je koupelna. To koupím normálně. Dobrý záchod. Takhle nějaký jedno stačí. Obyčejný zrcátko a sprchu s vanou. Ještě si zapnu testing cheats true a maybe move objects on. Co jsem chtěla? Mám koupelnu, tak udělám postel. Přemýšlím jakou, možná jdám, najdám tuto. Ještě tam dám nějaký světlo. Ať to není až tak tmavý. Tak. Noční stolky dám nějaký basic. Mám tam dávat ještě stolní lampu. Sel. Nějaký obrázek. Jdu udělat kuchyň. Ať se nějak stíháme. Zvládáme finančně teda. Já dám ty nejlevnější, dám asi ty tmavý, tak to dvě. Kolik to stojí? 3000. Tak potřebujeme ještě stolek nějaký. Tento. Já jsem chtěla ještě malířský stojan. No, ne, ještě koš. To jen zapomínám vždycky. Tak.
Uložím to. A můžeme jít hrát. Až na záchod. Zábava, tak budeš rovnou malovat. Ambiciozní, tak půjdeme rovnou pak do práce. Koupila bych ještě digitalistický náčrtník. Najít si práci. Půjdeme teda na volnou nohu. Umělci. Tak prodat. Nope. Ilustrační malba. Podávat branč do zajíčky. Zrada. No. Tak musím koupit alespoň takhle basic knihovnu. Číst, koupit knihu, dovednostní a koupíme teda malování jedničku a rovnou si běž číst malování jedničku. Právě doslu historku, štuchnout, probírat zájmy, tip o politice. Mluvit se rodinou, omluvit se, zažívat na místní mladé, imitovat. Vzít si zbytky, a pak se ještě poješ číst. Co ten děláš, běž dom? Víte, co jsem nám sem nedala? Umývadlo. Hledat zakázky. Upravit odmítnutý obsah ikony. Proč nemůžu pokračovat? Zas by vyšlo líp, kdybych to udělala rovnou celý znovu. Máme tady až moc tmu.
Ono to nebude tmou, ono to bude tou tmavou podlahou. Tak šup, šup. Šup, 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 šup. Už zas. A to radši uložím. Víme, jak to bývá, že se to občas zhodí ta hra, občas to spadne. To běž dodělat a teda znovu uprav ikony. No proto. Ale já si nepotřebuji peníze. Jip. Ještě jedny ikony. Stejný zase. Nějaká novina. Tak už si můžeme koupit třeba stůl aspoň. A jedno křesílko. A jako televizi, můžeme televizi? Ne, já jsem nechtěla toto, já jsem chtěla počítač. A na boha. A počítač ještě nemůžu, takže koupím nějakou šidli. Kolik stál počítač? Dobře, no. Abstraktní volbu. Musíme vydělávat penízky. Čtvrtek 9, dobrý, je pondělí, tak na to máme čas. To zase uložím radši. Nechtěla bych to dělat znovu. Sáhnout na bříško, vybírat změny v sousedství, omluvit se, pak si běžit zbytky a dodělat to.
Víš dom, nemáš tady co dělat. Uložit. Tak pojď ještě jednu abstraktní. Pardon, teď ne, já potřebuji vydělávat peníze. Toto je hezky, to se mi nechce ani prodávat. Třistovky, tím pádem už můžeme. Takový horší, ale můžeme. Tak, teď se běž vyspat. A pak mluvit s klientem. Pecka, paráda, pecka. Pojď, vyděláme nějaké peníze. Super. Chci vzít zbytky. Co to bylo? Viděli jste to? Ty vole. ...1300 logo pro web, mluvit s klientem. Tak pojď rovnou, vždycky vytvořit logo a nechat si schválit logo. Logo. Nechat si schválit? Ne. Upravit odmítnutý obsah. To pá pěkně to logo, tyjo. Že si Minka by mohla malovat logo pro reální firmy, tyjo. Tak poslat, yes, máme nějaké peníze. A kde máš jít do práce, jako práce? Nemáš vlastně, protože jsi na volné noze. Sprchovat. Flirtovní malba. Tak dnešní cíl bych dal vydělat třeba 10 000. Ježiš, to je hezky. Nevím, jestli se nám to povede. Myslím, že jí to strašně sluší, ta trička, ta sukně boží a ty boty. Tlustí štětec tam neměli, viď? Bude to stejný? Jo, bude. Nevadí. Vždy jsou peníze. Uděláme 10 000 a ukončíme dnešní video. Ať to nemá za půl hodiny. Možná mít bude, ale... Já to ještě tak trošku sestříhám. Ať to není úplně dlouhý, ať vás to baví na to koukat vůbec. Můžu se trošku vyspat. Kam se to švihla? Nahoru. Ty ho. Bordelářko. Musíme referenční obrázky vytvořit podvrch. A nechat si schválit. Tak soukaš, to dáme na poprvé, ne?
Je to tam, že když to máte dlouho na tuhle rychlost, tak už je to pomalejší, než když to stopnete a znova to pustíte. Tak je to rychlejší. Pecka. Tak, pojď malovat si realistickou. To je pěkný, barevný. Už to bylo všecko, ne, ještě máme, ale... Tip o politice. Pochválit umění, nadšeně vyprávět o malování. Pať, už máme skoro 5. Jdeš domů, ty nás budeš zdržovat jinak. To se to uložím pro jistotu. Vidíte, už je to, no, už je to zase rychlý. Ne, mám pocit, že občas se to prostě zpomalí a... Když to zapnete znovu, tak se to zrychlí. Víš se trošku vyspat. Já tě zatím najdu zakázku. 1100. To je asi nejvíc. 109 referenční obrázky. Pojď. Pod vrch. Budete mít půl hodiny to video. Omlouvám se. Ale třeba já osobně mám radši další videa, než když to video má třeba 7-8 minut. K čemu to pak je, že? Zeleninový knedlíky uvař. To i tak sluší to tričko, pane bože. Můžete mi pak napsat do komentářů, jak byste chtěli, aby život Stely dostala a jak by život Stely měl pokračovat, jestli si má najít zase chlapa, mít rodinu, nebo jestli má žít single život, po případě jestli dáme kočku nebo psa. Určitě budu ráda za zpětnou vazbu. Jak se vám to líbí a nebo právě to, jak chcete, aby jejich život pokračoval.
Tak, pojď. Už máme skoro 9. Probírat zájmy. Navrhnout šílený plán. Zase na záchod. Klid zkažené jídlo. Pstvo domů. Chci zbytky. Spát. A prodat. Matematický diagram. Jsem ještě nemalovala. Nebo jo? Nepamatuju si, že jo. Ale je to možný asi. To je tím, že perfekcionista, že? Jo. A chtěla by mít dítě. Bože, bože. Tak nevím, jestli tu 10 dáme. Ještě zkus teda sebevědomou malbu. 9000, juchu. Osmá úroveň malování. Teď jsme teď byli na druhé. Ještě jednu. Dnešní video je takový hodně kreslící a malovací. A vydělávací. nějaký formule. Ještě jedno. A máme 10. Pojď. To už dáš. To dáš. Co to je? To je robot? Tak. Je to tam 10 000. A my můžeme ukončit video. Takže já děkuji, že jste se koukali. Dejte like, komentář či odběr, pokud nemáte. Můžete mi do komentáře napsat, jak chcete, aby život Siminky Stély pokračoval. A já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj.